uslyšme svaté evangelium a pokoj všem. I duchu tvému. Od Matouše svaté evangelní čtení. Sláva tobě, Pane, sláva tobě. Pozor mějme. Přišel pak Ježíš do krajiny Cezareje Filipovi, utázal se učeníků svých, řekl: kým praví lidé býti mne, syna člověka? A oni řekli: někteří Janem křtitelem, druzí Eliášem, jiní pak Jeremiášem, a ne jedním z proroků. Dí jim Ježíš: vy pak kým nebýti pravíte? I odpověděv Šimon Petr řekl: ty jsi Kristus, syn Boha živého. A odpovídaje Ježíš řekl mu: blahoslavený jsi, Šimone, synu Jonášův, nebo tělo a krev nezjevili tobě, ale Otec můj, kterýž jest v nebesích. I já pravím tobě, že ty jsi Petr, a na té skále vzdělám církev svou, a brány pekelné ji nepřemohou. A dám tobě klíče království nebeského, a cožkoliv by svázal na zemi, bude svázáno i na nebi, a cožkoliv rozvázal bys na zemi, bude rozvázáno i na nebi. I Syna, i Svatého Ducha. Amen. Kristus posredí nás. Jestli bude. Duchem svatým, bratři a sestry, přivolání a shromáždění jsme na tomto svatém místě. V domě Hospodinově, v domě našeho Otce, v domě plném světlosti, v domě, ve kterém se odkrývají srdci člověka ty největší mystéria, ta největší tajemství jeho vlastního života, života mystického Kristova těla, to je církve. Na rozdíl od tmy světa, kde vládne prelest, kde je lež, kde je všechno nějak překrouceno, zamlženo, zastíněno, v tomto prostoru, v tomto čase svaté božské, nebeské liturgie dopadá světlo do velikých hlubin člověčího nitra. Tak využijeme tohoto nebeského rentgenu a nahlédněme do svých niter. Jelikož církev naše svatá, apoštolská, pravoslavná, matka, moudrá a dobrá i milující dnes před nás staví veliké zjevy, veliké osobnosti, veliké svoje děti. Apoštolská knížata,
nejpřednější z apoštolů Petra a Pavla. A to, že je nám matka církev staví před oči, to, že oni bytě očima nevidíme, stojí dnes s námi zde, bratři a sestry, v této chvíli, není jen tak, to má svůj hluboký význam. Proč jsou zde a proč je kolem nich církev naše shromážděna před svatým Petrem a před svatým Pavlem a apoštoly. Celá církev naše Duchem svatým oživená ve den svaté padesátnice stojí, bratři a sestry, právě na svatých apoštolech. Na svatých apoštolech. To jsou ty sloupy, to je těch 12 sloupů, na kterých stojí naše církev po staletí. A vidíte, ta stavba je tak pevná, že se potvrzuje a prokazuje ono Kristovo, na té skále vzdělám církev svou a brány pekelné ji nepřemohou. Ano, byl tento úryvek v minulosti, možná i dnes někdy ještě tak trochu dezinterpretován, když probíhal v církvi jakýsi mocenský zápas o prvenství v církvi, tak někteří tvrdili, že tou skálou je sám Petr jako člověk. Jenže, bratři a sestry, kdyby byla církev postavena na člověku, na jednom člověku, představte si, jak rychle by skončila. Člověk žije na tomto světě nějakých 80 let průměrně, dejme tomu, pak se tělo jeho rozpadne v zemi. Ale církev trvá po staletí. Je tedy zřejmé, že církev stojí nikoliv na člověku, na lidství, ale že tou skálou, kterou byl Petr apoštol, je ona jeho víra, ono jeho vyznání. Když mu říká Ježíšovi, ty jsi Kristus, syn Boha živého. Právě proto mu Ježíš odpověděl, blahoslavený jsi Šimone, synu Jonášu, nebo tělo a krev nezjevili tobě. Tělo a krev ne. Ale Otec můj, který je v nebesích skrze Ducha svatého. A na té víře, na tom vyznání, dodnes stojí svatá apoštolská naše pravoslavná církev, bratři a sestry. Na té apoštolské víře, na víře svatých apoštolů. Tu víru, stejně jako Petr, měli i další apoštolé. Ona se v nich probouzela postupně. První, kdo ji vyznal takto pregnantně, takto přesně, byl právě apoštol Petr. A jestliže jsme řekli, že v pronikavé světlosti tohoto okamžiku svatého a požehnaného můžeme nahlédnout do svého nitra, tak tam, bratři a sestry, nahlédněme a podívejme se, kde jsou v našich životech svatí apoštolé. Není to otázka jen takhle dejaká, neboť existují dvě cesty. A to víme už od svatých apoštolů. Je to cesta života a je to cesta smrti. Apoštolé se vydali cestou života, to je zjevné. Církev apoštolská dodnes živá, vidíme to i na tomto shromáždění.
Ale člověk má svobodnou vůli a může se vydat tou cestou apoštolů, tedy cestou života, anebo se může vydat cestou světa a dětí tohoto světa, dětí knížete tohoto světa, a to je cesta smrti. Tu svobodu máme, tu nám ani Pán Bůh nevezme, on by popřel sám sebe, on nám ji dal. Právě proto, abychom mohli volit, abychom nebyli naprogramováni, znásilněni, být jeho svatou vůli, proto nám dal svobodnou vůli. A člověk se tedy rozhoduje. A kde se tedy nachází na cestě života apoštolé v životech našich bratří a sestry? Respektive můžeme to klidně přenést na otázku, kde se nachází svaté evangelium v našich životech. Kde je jeho místo ve tvém domě? Jak v tom fyzickém slova smyslu, tak zejména v tom duchovním. Kde stojí svaté evangelium? Jak často přijímáš ducha skrze evangelium? Jak často chodíš ke svatému přijímání na stránky svatého evangelia? Jestliže při té analýze, která je naprosto nezbytná, bratři a sestry, zjistíme, že kráčíme cestou apoštolů, pak je všechno v pořádku, žijeme v naději na život věčný. Protože ta cesta života není cesta života nějakého lepšího, nebo i dobrého, správného, nějakého komfortního, nikoliv. To je cesta života věčného. Věčného. A zároveň platí, že ta cesta smrti není jen cesta nějaké obyčejné biologické smrti, že nám zemře tělo a pak to zase bude dobré, nikoliv. To je cesta věčné smrti, věčného trápení, věčného mučení. Tedy, kde jsou naši svatí apoštolé v mém životě? Jaké tam mají místo? Ta cesta života opravdu není života nějakého komfortu, nějakého vylepšení. Slyšeli jsme v dnešním listu od svatého apoštola Pavla, která vyjmenovává, co to je za cestu. Dostával opakovaně po 40 ranách, holý byl opakovaně bit, mlácen, od vězení do vězení. Stroskotání lodi, den a noc na hlubině mořské, sám mezi vlnami. Hlad, žízeň, pronásledování. Honili ho ti zvně církevního společenství a zrazovali ti uvnitř. V nemoci, v opovrži. To je cesta apoštolská. To je, bratři a sestry, cesta věčného života. A jak tedy poznám, jestli jsem na té apoštolské cestě, anebo jestli jsem na té cestě ke smrti? No právě podle toho, bratři a sestry. Jestli vládne pohodička, jestli mě mají všichni rádi, jestli mám spoustu přátel, světských lidí, kteří mě uznávají, obdivují, kteří mě chválí, jestli procházím tím životem stejně jako velká masa těch světských lidí, pak to asi nebude ta cesta apoštolská. Ale jestli se na mě někteří začali dívat přes prsty, když jsem se vydal za Kristem, jestli jsem nějakým způsobem možná i opovrhován, vysmíván, jestli je mi v ledasčem zbráněno, jestli že nemůžu dostat zaměstnání, ono místo, které jsem měl dostat, ale po té, co se ukázalo, že jsem křesťan, tak ho dostal kdo si jiný, který ho dostat neměl, jestli jsem tak trošku ekonomicky vytlačován na okraj společnosti, čím dál více, jestliže mi dřívější přátelé ve světě se ode mě postupně odvrací, protože mají za to, že jsem nějaký poblázněný.
jestli se mi děje spousta příkoří, jestli mě pomlouvají. Pak pravděpodobně budu na té cestě apoštolské. Dějeli se to kvůli tomu, že jsem věrný Kristu. A mohli bychom to dotáhnout dál. Jestliže mě bijí, jestliže mě zbavují mých práv, jestliže mě zavírají do vězení, jestliže mě pronásledují. A možná nakonec, jestliže mě chtějí zabít lidé světa pro moji víru v Krista. Pak jsem na cestě apoštolské, bratři a sestry. Každému zajisté Bůh odměří podle toho, co uneseme, ten kříž, který na nás Pán Bůh vloží, abychom s ním jako klíčem jednou odemkli brány nebeského Jeruzaléma. Ten kříž nikdy nebude těžší, než ho uneseme. Takže pravděpodobně ne všichni budou biti, ne všichni budou vyvězeni, ne všichni budou zabiti, ne všichni budou krutě pronásledováni. Ale podle toho kříže poznáš, jestli jsi na té cestě. A to, jestli na ní jsme, bratři a sestry, to je zcela zásadní. Protože, jak jsme řekli, buď věčný život, nebo věčné muky. A tak dnes, když svatá naše apoštolská církev slaví tyto nejpřednější z apoštolů svaté a všechvalné Petra a Pavla, dokončeme každý sám v sobě tu analýzu a zjistíme-li, že jsme trošku popletli azimut a že jsme se nechali vlákat do nějaké pastičky a odbočili na tu opačnou cestu, bratři a sestry, s Boží pomocí, s modlitbami a se slzami pokání prosme Pána, aby nás vyvedl z té bludné cesty na tu cestu apoštolskou, na tu cestu věčného života. Ano, cesta následování svatých apoštolů, cesta věčného života, není procházka růžovým sadem. A člověk, který po ní jde, bratři a sestry, nebude mít život v té pohodičce, jak se říká. Nicméně, všechno to, co na té cestě je obtížné, všechno to, co na té cestě je nejjednoduché, co vyžaduje námahu, přemáhání, zapírání sebe sama, trpělivost, odpuštění. Všechno to, bratři a sestry, je naprosto nic ve srovnání s tím, co takového člověka čeká. A víte, co čeká? Svatý Pavel nám to dnes rozradil. Znám jednoho člověka, který byl vytržen až do třetího nebe. A viděl věci a slyšel slova člověku nevypravitelná. A když to doplníme, viděl a slyšel to, co člověk ani ve své mysli nedokáže si představit, co mu na úm nepřišlo, co lidské oko nevidělo a co lidské ucho neslyšelo. To připravil Bůh těm, kteří ho milují a kteří jdou cestou jeho apoštolů, jeho vyslanců. Tedy na přímluvu svatých apoštolů Petra i Pavla i ostatních apoštolů, jejich svátek slavíme zítra, všech apoštolů, na přímluvu přesvaté Bohorodice, kéž nám Pán dá onu odvahu a statečnost nejít zdavem tou širokou cestou smrti, ale jít po té cestě trnité, úzké, obtížné, cestě apoštolů, svatých, kéž oni se stanou našimi vůdci na té cestě. A jak kdysi řekl svatý otec Justin Nový Čelíský Popovič o národu srbském, to stejné můžeme říci o našem národu. Běda mu, jestli se neobrátí a nezačne činit pokání a nevydá se cestou apoštolskou.
pro tento národ, který se jeví tak odpadlý od Boha, tak duchovně zdecimovaný, tak zaprodaný sebou samým, jakýmsi falešným hodnotám. I tento národ může být spasen, bratři a sestry, bude-li činit pokání. Tím spíše to platí o nás, pravoslavných, kteří se pyšníme tím, že v našem čele stojí svatí Kristovi apoštole. Vyznáváme to při každé svaté liturgii, že v to věříme. Věřím v jednu svatou, obecnou, apoštolskou církev. Je to tedy pravda? Věřím. Na přímluvu našich svatých apoštolů, kéž nám to poznání Bůh dá. A není-li to tak úplně pravda a ta naše víra je vratká, kéž ji posílí, kéž ji upevní, abychom vedení svatými apoštoly našimi jednou doputovali do našich věčných příbytků v Božím království, kde společně s nimi a se všemi spasenými budeme slavit našeho trojediného Boha, Otce i Syna i Svatého Ducha. Jemuž náleží veškerá sláva, čest a klanění na věky věků. Amen. Svatých mučedníků, svatých vyznavačů, svatých spravedlivých Bohorodičů, Jáchymány všech svatých, nechť smiluje se nad námi a spasí nás jako blahý Pán Lidomír. Bratři a sestry, dnešní slavnost je opravdu slavností velikou, je veliký tento dnešní den. A v pravoslavné naší svaté církvi apoštolské bývá nikdy zvykem při tak velikých svátcích na závěr svaté liturgie rozdávat všeliká vyznamenání, řády a památné dary. Bohužel nic takového my zde k dispozici nemáme, ale chtěl bych využít této veliké a slavné chvíle za přítomnosti svatých našich apoštolů k tomu, abych poděkoval vám všem, kteří jste nás až dosud jakkoliv podporovali a podpořili. Děkuji vám všem za vaše dary, které jste dávali. Děkuji i všem těm, kteří tu teď nejsou s námi v tomto chrámu, fyzicky přítomní, ale snad nás vidí a snad nás slyší. I vám všem, kteří jste nám pomohli, z celého srdce děkuji za vaši nezištnou pomoc, za vaši solidaritu, za to, že spolu cítíte s námi, kteří možná tak trochu kráčíme po vodě. Děkuji všem vám dobrodincům a věřte, že to, že dáváte takovou podporu, takové velké dary nám, je veliké před Bohem. Je zřejmé, že mám-li mluvit za sebe, já osobně jako člověk bych si nic takového nezasloužil, ale to, že poskytujete takovou nezištnou pomoc, značí, že v církvi přibývá Boží duch a že vás tento duch naplňuje, že vás vede, že vás činí soucitným, že jste odhodláni a připraveni chovat se jako prvotní křesťané, kteří si navzájem pomáhali, byl-li někdo v nouzi. Vám všem budiš velké poděkování moje i naše, a kéž vám Pán Bůh žehná a stonásobně odplatí ve svém nebeském království. Amen.
во веки веков. Аминь. Святый, бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый